Čau lidi, já jsem nový youtuber, jmenuji se to Nív. Je to moje první video, už jsem natočil pro vás jedno bez zvuku. Je to Minecraft, teď nevím, co bychom chtěli natáčet, ale právě jsem dotočil, udělal jedno video. Budete se moc na něj těšit a já jsem mohl zahrát Match Master, který doufám, že někdo se znáte, protože já ho dost znám. Dělal jsem pro vás půlhodinové video, takže máte se na co těšit. Máte se na co těšit a teď se mi načítá ten Match Masters. No a je tady nový update. Zrovna nový update. Takže máme ještě update. Kdybyste chtěli mě náhodou obírat na Instagramu, tak se jmenuji Artiškalka, máte to tady přímo. A potom bych pro vás třeba natočil nějaký filmy zdarma, třeba když potřebujete něco. A lidi, já se s vámi loučím, já jsem se taky seznámil. Doufám, že se vám bude líbit. Musíme dát aspoň na tom mém prvním videu like, aspoň tak 2 lajky jsme mohli dát. Byli bych rád. Děkuju, že jste mě poslechli a